Vážení diváci, aby mohl náš projekt i nadále fungovat v plné šíři, prosíme, podpořte nás finančním darem. Děkujeme. Krásný dobrý den, zdravíme všechny diváky Příznaků transformace. A dnes se nacházíme opět v krásném centru regenerace a moje pozvání přijala Monika Foris. Ahoj Moni. Ahoj, tak jsem tady zase ráda. Všechny zdravím. Sice po trošku delší době, ale to si taky povíme proč. Protože já jsem se léčila, léčila jsem si letos zuby, takže jsem se do toho pustila a povím vám o tom. A proto jsme právě dneska i tady, protože se budeme hodně povídat o zdraví a o tom, jak se cítit dobře v dnešní době, tak aby jsme byli ve své síle a aby jsme zvládli všechny výzvy, které nám přichází takhle s podzimem. Je to síla v dnešní době, všichni to cítíme, víme, ale o to větší jako podpora je důležitá, aby jsme se podporovali. Takže jako nějaký takový ty nejdůležitější věci, co by k tomu byly, tak je ta vzájemná podpora, vztahy. Já třeba piju vodíkovou vodu, určitě jsou i jiný takový očistní cesty. Dělat si rituály, vrátit se k rituálům, to je důležitý, jak nejsou ty malý záchytný body nebo nějaký cvičení, tak člověk je snadno rozhozený, snadno a nekoukat na televizi. Tak, to je základ. My tu televizi nemáme 20 let nebo díl a neznamená to, že nemám informace, co se děje. Že jo? Hledám si je, ale je pravda, že to nepřeháním. Rovnováha. Určitě. No a když se takhle o tom bavíme, tak řekneš nám na začátek, jak tedy vnímáš teďka aktuální situaci a jak to třeba souvisí i s tím, že se na planetě navyšují hodně vibrace a jak to souvisí s tím naším zdravím, protože přece jenom, když se navyšují vibrace, tak i ty naše těla prostě nějakým způsobem se kalibrují prostě na tu vyšší úroveň a proto je asi důležité taky se pročišťovat a tak dále. Jak tedy jako to vnímáš, to, co se teďka děje, ten proces? No tak vnímám to, vnímáme to celá naše rodina už jako vlastně i o trochu díl, protože jsme s tím jako počítali, že něco takového přijde, ale zatím jsme o tom předtím jenom četli nebo slyšeli a pak přišla ta doba, teď posledních pár, řekněme ty 3 roky, se to jako hodně urychluje a dá se to vnímat samozřejmě na svém těle, protože každý to má jinak, jo? Na každýho to přijde jindy a jinak, někdy můžeme mít v těle i křeče, ale člověk si to tam potom dohledá. Já jsem si třeba našla, že těch příznaků může být 100, jako klidně těch bylo tolik, že se v tom můžeme najít, takže nepanikařit hlavně, ale vidím to i na jiných lidech, protože všechno začíná od hlavy, tomu věřím já, nebo se to ukazuje, takže lidi se posouvají jakoby z toho svýho a najednou vidíte, že v něčem jsou jakoby lepší nebo otevřenější. Říkám, tak tady to má taky dopad. Takže ono, každý jsme jinak rozvinutý a tak nemůžeme být na stejné úrovni, ale můžeme to vidět, že někdo udělal ten pokrok. Jo? No já to tedy vidím ve svém okolí, jako to jsou prostě, mi to i připadá, že to jsou až takové jako kolikrát kvantové skoky, že prostě se dějou obrovské změny a že prostě si taky potřebujeme dát i ten prostor sami sobě to integrovat, ty změny, protože jako doba, jak se říká, doba je zrychlená a teď děje se toho opravdu jako spoustu. Je. Já si myslím, že všechno začíná od té hlavy, takže my už jakoby díl na tom pracujeme, aby jsme se teda podporovali. Každá ta nemoc, taky jsem si říkala, budu já mít ten covid, nebo jak my k tomu přijdeme, protože my jsme se nechtěli testovat ani očkovat, už dávno vlastně s očkováním máme nějakou zkušenost, takže jsme si řekli, že tenhle ten velký nátlak, co to vlastně s lidma udělá. Jsem byla sama zvědavá, jestli to lidi jako dokážou nějak, víš, přijít na to, že jestli to vůbec potřebujou, jestli je to potřeba. Když jsme se tolik let obejdeme se bez všeho, ani to nevíme a najednou nám někdo tady vnucuje, že jedině toto je ta cesta. A kolik lidí jako podlehne. Podlehnou lidi, do kterých bys to neřekla. Jo, a zase naopak. Takže ono to je velký experiment. My to pozorujeme teda z té strany, že jsme se neočkovali ani netestovali, i když já kvůli práci, protože jsem točila na Barandově, bylo tam třeba 200 lidí na place, půlka očkovaných, půlka neočkovaných. Beru to, hodně to pozoruju teda, jo, a když to člověk pozoruje a nepodléhá nějakým opravdu těm davovým, jo, i těm strachům, hlavně strachům, tak se tím dá nějak projít. Byla jsem zvědavá, jestli budeme mít my covid, zatím musím zaťukat, nás to nepotkalo, ale my taky docela vědomně se snažíme teda si to všechno i pomenovávat, řekněme. A všechno, co by z nás, víš, když vyskočí nějaký strach nebo nějaký ty obavy, tak je dobrý to podchytit,
a zpracovat hned. Jo. Určitě, hned. Protože by nás to potom hned spláchlo. Hmm. Já jsem si všimla, nebo mám vypozorovaný, že třeba ten covid hodně lidi dostávají přes ty emoce, se ukazuje. Hmm. Jo, kudy to tam vleze, i když člověk jako ví, nebo jo, má nějaký svůj přístup, tak přesto přes ty emoce to tam může vlastně najet a seš v tom, že ty si nakonec taky měla podobnou zkušenost, přesně tak, no. No a takže ono je v podstatě dobré se jako čistit, tak aby jsme tedy neměli zasekané ty emoce, protože ono se to potom právě i přiblíží potom i k těm fyzickým nemocem. No ty emoce je dobrý rozdechávat. Tam bych sahla k té Indii, k těm Asiatům, protože Indie je země to přesto dýchání a to je taky skvělý. Je dobrý mít víc těch technik, protože těch technik a těch cest je tolik. Zrovna jsme si tady říkali a pochvalovali, že už dneska i na rakovinu, která předtím byla vlastně téměř neřešitelná, že už dneska těch cest je tolik. A je dobrý to znát. A já ráda objevuju. Mm-hmm. Já používám, ať už to jsou kivadla, kartičky, ale i dobrá promluva s někým, jo, přítel na telefonu, jo, někdy potřebuješ s někým, no, to všechno, ta variabilita, a že když se člověk fixuje příliš na jednu věc a ta mu potom chybí, tak to není dobře, už to pociťuje, takže hledám rovnováhu a i to všechno bohatství, co to jako nabízí, co, na co jsme my lidi přišli a přicházíme, že? No, určitě. I když nám to chtěli zapřít. Přesně tak, ale to už je v podstatě minulost a my se teďka máme tady, jak se říká, tvoříme novou zemi. A já se s tebou dneska chci bavit i hlavně o nějakých praktických typech pro zdraví, které ty používáš. Protože já vím, že ty jsi měla taky nějaký svůj jako životní příběh, protože jsi měla problémy se zdravím. Tak jestli bys nám třeba v krátkosti mohla říct, jak, co se ti stalo, jak jsi vylečila, co ti pomohlo. Tak jak nejlíp začít, vy? Jako malá holčička, nevím, jestli to znáš třeba i ty, jsem byla strašně ráda, když jsem byla nemocná. Když jsem mohla ležet v posteli, přijde babička, já si můžu kreslit pastelkama a pak jsem to odhalila, jako že to je bezva, bezva. Pak mě na to přivedly i moje děti, když měly nějakou nemoc, nebo když si náš Teodor zlomil ruce. Tak jak se ta rodina semkla a najednou všichni začali jako, tak byli jako zajedno, tak to je tak významný prvek, že někdo se ti věnuje, ať je to ta babička nebo někdo, protože v tom normálním běžným, jak chodíme do školy, do práce, tam to není tohleto. Jo. Takže jsem si uvědomila, že někdy děti i vlastně rádi třeba simulují to být nemocný, aby tohle mohli zažívat. Takže tohle jsem si vzpomněla, že mě jako těšilo, protože jsem hodně toho nakreslila a hodně v té nemoci dělala ty tvořivé věci. Proč to říkám? Když jsem měla teprve potom v životě jako opravdu něco vážnějšího, což bylo někdy v 16 letech, jsem dostala mononukleózu. A bylo to tak, že mi dala paní doktorka antibiotika, ampicilín, ležela jsem doma, měla jsem horečky, máma v práci a já byla taková už z toho dostřelená, trvalo to dlouho a furt se to jako nezlepšovalo. A tak já se sebrala sama, jela jsem tramvají, opary, červená, no hrozný stav, nezapomenu na to, nebylo to daleko a jedu. A měla jsem přitom pořád, já jsem měla jednu paní doktorku Krauzovou od malička, až vlastně i v této době, co už jsem byla studentka na konzervatoři, a ona jo, šla na jiné místo, do jiné oblasti a zase jsem jí tam potkala, to je zajímavý. Pak ještě můj syn a můj brácha. Takže ona znala vlastně i ten můj, tu moji cestu. Mm-hmm. Zajímavý. Takže já přijela do ordinace přímo k ní s tou mononukleózou a vlastně jsem se jí tam takhle sesypala. Okamžitě do nemocnice, jo, já nebyla v nemocnicích jako zrovna návštěvník, jo. A že velká, že mononukleóza, že to je pěkně rozjetý a že je potřeba tvrdá dieta a že to vypadá, že tam asi budu i přes Vánoce. Ono to bylo někdy, že jo, k Vánocům, listopad. A já jsem to tak jako přijala, protože pro mě bylo vysvobození, že něco. No, jenže já tam ležela prostě v té posteli, bylo nás tam víc na tom pokoji. A já, protože jsem byla zvyklá ty pastelky a tohle, tak já jsem si tam začala kreslit a začala povídat s těma lidma a já najednou tam byl jako humor. A vycházelo to tak jako jo, z toho mýho. A
měla jsem spolužáka, který mi chodil zpívat pod okno, protože jsme byli na infekčním a on si stoupnul pod to okno a zaspíval písničku každý večer a teď to tam slyšelo celý ten náš pokoj, to okno a já z toho měla skvělý zážitek. No a najednou přišla paní doktorka a říká, a vy můžete domů? A já říkám, a Vánoce teprve budou a to už můžu? Můžete. A vlastně mi máma to dovysvětlila, řekla, ty se nějak rychle léčíš, to je nějaký rychlý tohle, jo? Proč to asi jako tohleto celý říkám? Je to všechno tady, není člověku dobře, to je jasný, ale už tam byl nějaký návyk z toho dětství k té tvořivosti nebo k té odlehčení toho nepropadání, to je mi zlé, jo? A navíc mě lidi dávají impuls, jo? Když jsou lidi tu energii s tím nějak pracovat a nepropadat, že mi dávají daleko víc sebzednout, jo? Aha. Jo? Jak to na mě působí. No, na to nikdy nezapomenu, na takovouhle věc, protože potom člověku, když je jako ouvej, tak si vzpomene, co ho v té nemoci jindy povzneslo a jak se s tím dá zacházet. Jo, protože já byla zvyklá samozřejmě v dětství, mládí, byli jsme zvyklí dát si prášek, něco mě bolí, lup tam, šup, je to pryč, nestarat se o to, já jsem se o to vůbec nestarala. Nepila jsem dokonce ani čaj, já jsem vůbec nevěděla, na co bylinky jsou. Naše máma udělala jeden velký hrnek černého čaje, tam byly ty černý okraje, a na to koukala, říkám, mami, co to je? Říká, to je čaj, jenže ona ho sama nepila, udělala ho tam a jo, takže jsem ani nebyla zvyklá, nebylo mi to nějak předaný nebo něco. Takže moje cesta k bylinám byla ještě trošku později, jo, a zase vlastně přes kamarády nebo přes někoho, kdo mě k tomu dovedl. A takových lidí jsem měla pár, jo. Jo. Mám pokračovat? Pokračuj. Jo, jo. Mě totiž jako zajímá, kde pak nastal nějaký jako zásadní zlom v tvém životě, kdy jsi se rozhodla, že půjdeš tedy opravdu jako tou jinou cestou. A jak jsi začala tedy objevovat nějaké ty třeba i nové technologie, nebo co tě vlastně nejvíc jako podpořilo? Protože jsi měla potom ještě nějaké další vážnější nemoci? Ano, pak jsem propadla alkoholismu, potom jsem tady minule jsem to zmínila, protože zase to moje dětství bylo před kamerou, měla jsem opravdu jiný život než jiný děti a zažívala jsem už jako takový ty dospělý vztahy v tom dětství. Brala jsem to hodně vážně, plakala jsem kvůli tomu, ale zase ono to posiluje ty jiný věci, takže to chvíli vlastně trvalo, počkej, teď kde se vyloupneme, v 18 letech začnu, 18-19, takže takový jako zásadnější zlom. Protože já jsem to jako hodně nevnímala. To bylo opravdu prášek a nic. A když mě bylo 19, tak můj kamarád Jirka Krampol mě vzal poprvé k moři do Bulharska. Já se tak těšila. A úplně jsem byla nadšená a přijela jsem vlastně k tomu moři. A první, co jsem udělala, jsem padla na kolena. Začala jsem strašně brečet. Taková síla to byla. A říkám, bože, to je nádhera. Tak jsem tam chvíli takhle klečila. Nádhera. Jenže nějaký ty procesy byly rychlý a ono u toho moře, to všichni známe, se nám ty věci někdy otevřou a nějaký ty nemoci naopak, že jo. A to se stalo i mně. Mě najednou po pár dnech tam jsem plavala, že jo, vlny na mě, všechno i přes zákaz, jo, takhle. Ale začaly mě strašně bolet záda, já jsem to nikdy nezažila. Takový bolesti zad, že jsem přestala spát, jíst, a vůbec jsem nemohla nic. Museli jsme odletět jako opravdu o trochu dřív, což jako bylo to nutné. A Jirku napadlo, protože znal spoustu léčitelů, měl s nimi taky nějakou zkušenost, říká, půjdeme za panem Opolským, bylinkářem, teď už pan Opolský nežije, ale byl to v té době známý léčitel. Takže jsme tam zašli, on měl nějaký bylinný extrakt a ty záda mě namazal těma bylinkama a já jsem ještě ten den se prostě zvedla a přestala a normálně jsem cítila, že ta bolest odešla. Jinak ta bolest, byla jsem na práškách kvůli tomu a to za čas zaznamenáte, že prostě alnagony, to je šílený. To už pak jeden, druhý, další a to už člověk nespí, je úplně rozstřelený. Takže tohle všechno s tím bylo spojené. A když mě teda ulevil s těma zádama, tak pro mě to bylo něco totálně novýho, zázrak. A říkám, jo, a teď vlastně, a z čeho to teda vlastně celý bylo, tak se mě zeptal jenom,
jíš maso? Já říkám, no, každý den, furt. Říká, to bude asi ono. Možná, že ho jíš moc. Tak jako by bylo dobrý třeba ubrat. Tak to bylo poprvé, co jsem začala přemýšlet, že jíst něco, že tam můžou být nějaký rozdíly. Nějaký souvislosti. A že by, ano, že, by, že bych se na to mohla podívat jako jinak. Že? No, taky jsem v té době byla i hodně, jsem přibrala, protože jsem, no to bylo taky maso a teď se vařilo maso, do toho se ještě, jak jsme dělali Čínu, jako takovou tu variantu Číny, tak se do toho dával cukr, jo, víš, takový ty věci, jako ta prasárna a jo, přiblížit se tomu. Takže já jsem stoušla na 65, jo, to si pamatuju taky. To taky bylo jako nezdravé období, jo. Takže to bylo trošku jako k těm bylinám. A potom byly samozřejmě důležitý už ty cesty, jako třeba do Indie. Tam tak Indie mě to už potom úplně převrátila. Ale taky jsme mluvili o tom alkoholismu, viď? Ten alkoholismus, já to beru jako, prostě, jak se říká, požehnání. Požehnání, mám pocit, že mě něco seplo, že jsem skrz to našla prostě svou duchovní cestu. Protože mě to tak sundalo jako vlastně na samý dno a do takový pokory. Jsem si uvědomila, že každá nemoc člověka tak pokoří. Když jsem potkávala lidi, kteří měli obtíže, že se třeba narodili nemocní, jo, měli nějakou nemoc, byli vždycky tak jiný a já jsem s nima vždycky chtěla mluvit nebo být v té energii. A říkala jsem si, čím to je, no protože ty lidi dosáhli nějaký pokory, takže se na svět dívají úplně jinak. A tyhle tý pokory, tam mě to dostalo taky. A já jsem za to ráda, protože když potom člověk má potom nějaký situace a problémy nebo řeší nějaké věci, tak ví, k čemu se má vracet a co ho potom zase posune dál. Takže to bylo takový období, řekněme, já jsem takových 10 let pila, protože nejdřív to bylo jako všechno, je to nenápadný. Každá závislost je strašně nenápadná na začátku. Jako součást nějakého, buď prostředí, nebo jo, prostě v divadlech odehrálo se, tak jsme si dali skleničku a tak dál. Takže ono, pokud je to do radosti a do uvolnění, tak je to fajn. Jo, do téhle míry je to nějaký lék, řekněme. A potom, když člověk řeší nějakou vážnou situaci a je rozpitej, tak to najednou začne působit úplně obráceně, jde to do deprese a myslím, že o tom jsme minule mluvili, myslím, že, jo. Že to člověka sundá. Určitě, no a potom spadne úplně na úrovních vědomí až třeba do toho zoufalství. Tak. Bezmoc. Ano, pak je to tak veliký, že vy se na to koukáte a máte pocit, to nemůžete zvednout, nemůžete s tím nic udělat. Taková bezmoc. Jo. Ale tam je jako další varianta dobrá, vy si můžete říct o pomoc. Ale pro některý závislý je to hodně velký problém, protože se stydí. Člověk se většinou za ten svůj stav stydí. A je to spojovaný, je to zvláštní, že nejenom s alkoholismem, ale i u některých nemocí, že když se člověk cítí handicapovaný, že tam něco takového je. Jo? No, takže tohle je důležitý překonat. Překonat to, že se stydím. Je to víc si nechat pomoc. A protože já to mám trošku po tatínkovi, že jsem měla, musím si pomoct sama, já to zvládnu sama, že zrovna tohle bylo důležitý. Jít a říct, jsem alkoholička, potřebovala bych pomoc, můžete mi pomoct. Pro mě to bylo úplně magický. Úplně najednou, jako kdyby spadl obrovský nějaký tank ze mě. Tam už potom jsem si najela, že už to všechno, že už jsem pak věděla všechno, jak si do toho jako najet, i do toho programu, toho léčení. Už se to nezadrhávalo, už jsem neměla pocit, že o tom pochybuju. To kouzelný, nechat si pomoct, to bylo třeba pro mě. Jo? Určitě, no, říct si o pomoc, to je důležité. Takže když jsem se potom vrátila a šla jakoby do toho života ven po 2měsíční léčbě, tak dodnes jsem se nenapila. Jo, prostě. A hlavně tě to posilnilo určitě. Posilnilo. Člověk si taky uvědomí, bože, já jsem si tak ublížila. Co pak si chceš sobě takhle ublížit? Už nikdy si člověk nechce takhle ublížit. Ale zase jsem objevila a pochopila, jakým způsobem ke mně moje vyšší já mluví. Jak mi ten osud nahrává tyhle indicie, abych se zastavila včas, že jo, a tak dál. Člověk si potom to stanoví trošku dřív, ty hranice. Já mám třeba léčitele Chirona v Beranu a ten nastupuje do věcí strašně rychle a teprve pak se podívá, kam to vlastně skočil nebo kam to vlez. Takže s vědomím tohoto vlastně už zaznamenávám dřív některé věci, takzvaně
Víš? Mm-hmm. Ten nos. Když to víš, tak potom se na to můžeš dávat jako pozor, nebo můžeš vědomě s tím pracovat. Ano, už si to můžeš jako volit. Mm-hmm. A to se mi líbilo, že tam nacházím tu pravou svobodu. Mm-hmm. Jo? Že nejsem vtahovaná do něčeho, ale že si to řídím. No. Mm-hmm. Ale neříkám, že to jde vždycky ve všem, protože pak člověk řeší vztahy a vy se vyléčíte z alkoholismu nebo z nějaký závislosti a správný psycholog vám řekne, a teprve teď můžeš začít tam, proč jsi začala pít, teprve teď se tím můžeš začít zabývat. To neznamená, že máš všechno vyřešené. Hmm, to je začátek. No, začátek cesty. Tu cestu, ano. No. Hmm. No a Moni, ty když jsi dneska přišla ze mnou, tak jsi říkala, konečně jsme se potkali, protože ten náš rozhovor jsme hodně oddalovali. Hmm. Protože ty jsi přes léto měla taky nějaké zdravotní problémy, ale které tě posunuly dál zase. Hmm. Chceš to sdílet, co ti pomohlo, nebo co jsi uvědomila? Tak, určitě jste si minule všimli, že se mnou mění něco v pořádku, něco nedokonalého. Ano, jsou to moje zuby. Já jsem vlastně od té nemocnice, jak jsem mluvila o mononukleóze, tak já jsem potom se nikdy v nemocnici neocitla. Já to tak mám, že to štěstí, že jsem zkrátka ty situace zvládla. Takže v podstatě by se dalo říct, že to odnesly moje zuby. Jo? Takže já jsem si našla a zjistila, že zuby souvisejí s rozhodováním. A že jsem ty svoje rozhodnutí v minulosti neměla ráda. Nebo jsem je soudila, něco uděláš, uděláš to otevřeně, spontánně, s láskou a najednou přijde stav a ty to začneš jako hodnotit a kritizovat soudit a kritizovat. Tohle byla jako velká část, kterou jsem jako musela na tý zapracovat. Protože mi to pak házelo zpátky, víš, a to je to, házíš si to do minulosti a se v školečku. Takže se nad tím zamyslela díky těm zubům. Díky těm zubům, protože když je něco před tebou, co už jako předtím nejde uhnout. Je to tady prostě. Vypadne ti ten zub nebo se ti rozpadne. Je pravda, že po porodu, po druhém porodu se to spustilo. Takže se tím člověk už jako musí zabývat. Ono to není jenom o tom si spravit ty zuby u zubaře, a, že jo? Ale zuby nám otvírají témata právě z toho dětství. A teď, jak jsme se bavili o tom dnešní době, transformace, no i to je součást. Dočistit si zkrátka ty zbytky v těch hloubkách a ono to šlo přes ty zuby. Takže my jsme se měli sejít o mnoho dřív a já byla právě po větším zákroku, který jsem jako zvládla, bolest jsem taky zvládla, protože dostáváme ty injekce, že jo, proti bolesti. Jenže se mi otevřely potom ty témata z toho dětství a já jsem najednou cítila a začala jsem samu sebe opravdu, jako kdybych se vystrčila od těch svých přátel, miláčků doma a všech a v takovém jako odstupu, jakože jsem z toho venku, jakože, jak se říká, víš, jako úplně se ti to oddálí a ty najednou s tím nemáš to spojení správný. Takže to bylo docela takový jako kolečko, protože se mi to točilo v té hlavě. Tělo fungovalo, všecko dobrý a jenom ta hlava. A já jsem, jak se mi dočisťovali vlastně po všech těch injekcích a tohle, protože já chemie a prášky normálně vůbec už jako nepoužívám, tak se mi zahouhlala hlava. Já jsem přestala nejdřív na jedno ucho, pak na druhý slyšet. Říkám, aha, ono to není o tom si pročistit uši, ono opravdu to v těch kanálech někde je. A pak takový i ty zbytky, kdy se člověk na sebe zlobí, ty jsem tam objevila, kdy já jsem sama sobě nemohla odpustit, že něco chci od té mámy. A teď ta máma nevěděla, mám přijít k tomu miminu, nebo nemám přijít, mám ho nechat vyřvat, protože jsme o tom mluvili. Ona říkala, nás to takhle učili. A někde tam je ten problém, že to jako na jednu stranu víš, že musíš sama a na druhou ne, chceš si to prosadit. Ne, musíte vy přijít ke mně. Takže tohleto jsem tam řešila a když jsme spolu mluvili a domlouvali se tady, tak já jsem měla to ucho opravdu úplně hluchý, takže si říkám, odkud já by vás tady slyšela. Taky jsem to dělala nerada, protože nerada odmítám, nerada oddaluju, tak jsem se cítila blbě, víš. A odpustila jsi to potom? Odpustila, no. Jako bylo mi to a pak jsi začala slyšet. No, pak jsem začala slyšet na to jedno, ale pak se to stejně ještě otočilo. Zkrátka vyžadovalo to víc času, než jsem si myslela. Mm. Jsem si to naplánovala, že do měsíce jako dobrý zvládnu, ale ještě jsem do toho dostala práci, protože já když něco takhle jako řeším zdravotního, tak mě to ještě stíží tím, že dostanu do toho práci nějaký kšeft, jasně, musím to zapracovat a pracovat i s tím, jo, s nějakou tou zátěží. Takže z toho, jako, jak tě poslouchám, tak mi vychází to, že ty jsi teda většinu těch svých jako zdravotních problémů vyřešila tím, že jsi uvědomila tu příčinu,
Proč ti to vzniklo? Šla jsem po ní, těžce. Mm-hmm. Jako, šla si po příčině. Šla. No, mě na to přivedli i lidi. Já se k léčitelství dostávám ještě jako trošku z jiné strany, že mi pomáhají lidi nebo různí léčitele, kteří zaznamenají a, jako moji energii a jsou třeba mnoho dál a mají hodně prožito, hodně zkušeností, tak mě přivádějí vlastně na ty moje přístupy nebo talenty. Mm-hmm. Jo, takže mě hodně lidí na to upozornilo. Byl kamarád, který přišel a říká, byli jsme v Německu, já jsem jezdila do Německa ještě v 90. letech a kamarád můj Američan tam měl, říká, Mončo, pojď sem, dej sem ty svoje ruce tady na toho pána, já ti to pak vysvětlím. Říkám, co? Dej mu je tady, bolej ho ty záda. Říkám, no tak dobře. A ten pán, on se mu ulevilo. A pak mi to teda začalo vysvětlovat, jo, máš tuhle energii a to, víš, ta léčiva. A mně se to jako začalo hrozně líbit, samozřejmě. Mm-hmm. Jo. No, takže pak jsem zase po letech měla hlubší zkušenost a to je teda opravdu mazec a myslím si, že na tom se rozvinulo vůbec teda to moje hledání těch všech způsobů léčení a terapií, že mě to opravdu začalo fascinovat a vyléčený lidi, že jo. Jo, že v dětství jsem měla ráda rozesmátý lidi a ty vyléčený, ale vždycky to jde od té hlavy, takže jsem začala to zkoumat a zajímá mě k tomu i ta psychologie, jo. Třeba pan léčitel Lazárev, Sergej, že jo. To jsem měla hluboký respekt, když jsem otevřela první jeho knížku Diagnostiku karmy a teď to tam bylo spojené vlastně, no to bylo tady přes to křesťanství, že jo, přes toho Boha, jenže tenkrát my jsme neměli slovník toho Boha úplně, třeba v naší rodině ne, moje máma byla víc ateistická, takže jsem, než jsem porozuměla, co je myšleno tím Bohem, tak jsem to potom objevila, říkám, no jasně, to je ten vesmír, který chápu, že jo, takže jsem si jenom dorovnala ten slovník a mluvilo to ke mně neuvěřitelně obrovský respekt, že to vlastně, a tam jsou vlastně popsané ty prožitý příběhy, jak člověk musí pochopit, nebo měl by pochopit, proč to začalo, jinak se mu to vrací, jinak se to potom vrací zpátky. A má to tak bej, dokud to člověk nepochopí. Takže když si řekneme, aha, tady jsem si tohleto začala a dělám si to sama, no tak co se pak můžu na někoho, na něco zlobit? Jasně, tady to začalo. To se potom léčí jinak. A pak to ale můžeme změnit, když si to uvědomíme. No, to se potom mění. A pak si můžeme říct, třeba máme tady bachovky, jednou nám zabrali bachovky, úžasně pro každého člena rodiny jsem našla tu kytku, kterou co zrovna řešil, a že teda to byly taky věci despoci, jsme řešili u mladýho. A ono to opravdu za ty dva měsíce jsem viděla, že se proměnila ta hlava, lepší nálada. Hmm. Ano, funguje to. Funguje to, můžu potvrdit. Víte? Takže jsem objevovala takhle jakoby různý věci. A to mě baví, že je toho hodně. A ještě spousta nepoznaného, co ta příroda všecko má. No takže vlastně hodně se napojuješ na přírodu. Jo, jo. No, protože třeba Indie. Já jsem přijela teda do Indie na delší dobu, tak tam mi úplně změnila život a pohled. Protože ta příroda je tak silná, tam si nenazuješ boty, nepotřebuješ nic než pár, jenom lungy. Jsme si kupovali lungy, jednou si to dáš na okno, pak jdeš ven, sundáš z okna, jdeš s tím ven, nepotřebuješ moc. Takže jsem mohla zažít to, že městská holka byla na pláži, měli jsme tam baráček, tam začíná džungle, takže písek, voda, a to nebylo nějaký azurový moře, bylo takový, všechno bylo taky jako akorát. Sice velký vedro, a na to jsem si zvykla. Tak jsem si taky zvykla, že existuje pitný režim, že máme pít, jo. Ale vůbec náš západní přístup k věcem a právě k těm nemocem, tak ten se mi tady úplně převrátil. Hmm. Jo? A co ti to tam teda naučil? Jako v ten moment v té Indii? Mě fascinovaly takové věci, že my jsme třeba tady na západě, třeba řekneme, nebo můj táta měl takový i přístup, trošku sarkastický, když viděl v televizi něco, jo, tak to okomentoval. No, třeba můžeme se podívat, jak se Asiati vyprázdňují. Já nevím, kdo z vás všechno to ví, ale přijel jsem do Indie a tam místo záchodu, místo té mísy, je tam prostě taková jako díra do země, dvě klapky, kýbl v rohu s vodou a nádoba na vodu. A teď si poraď. No, jenže ty klapky, oni tam nejsou náhodou, že jo. Já jsem si najednou na ty klapky takhle jako sedla a zjistila jsem, aha, oni tady masírujou tu nohu.
oni něco dělají s těma střevama a taky, že jo. Takže jsem začala objevovat a začala jsem si uvědomovat, že to, kde my jsme západní lidi sarkastický a smějem se jim, tak oni to mají děsně promakaný vlastně. Ale možná, že ani oni kolikrát nevědí, kde to vzali, protože ten svět už byl tak nebo je tak daleko, že jsme zapomněli. Zapomněli to i oni v těch kulturách. Ale je dobrý tohle objevit, protože každá takováhle blbost, potom zjistíte, že to souvisí s tím zdravím a že je to úžasná věc. Takže mě k tomu napadá, že oni šli na záchod, ale přitom šli i na masáž. I šli na masáž, jo, prostě to, ten přístup, jo, v té jednoduchosti. Takže jsem začala objevovat jednoduchý svět. No, protože my se jak občas děláme moc složité. Úplně. A mně se začalo líbit to zjednodušovat. Nejdřív to člověku může v první fázi tomu egu našemu připadat děsně trapný, že jsme jako dětinský, nebo ježiš, to je trapný, jak je to jednoduchý. Takhle jsme to měli, jo. A pak je to obráceně. No, Moni, a co bys nám řekla třeba jako z těch praktických typů, co používáš ty ve svém životě? Slyšela jsem hodně o červeným ženšenu, kořenu, protože to je úžasná věc. Každý, kdo s tím pracoval, řekne, že to je opravdu výborná věc. Jedna, která červený korejský ženšin je jeden z nejkvalitnější na světě. Kvůli tomu, že on má víc těch saponinů, těch léčebných látek, léčivých látek. On jich tam nějaký opravdu 30 třeba. A takže jo, dokonce ty kořeny toho ženšenu, to jsou drahé věci, na 10 000 korun to stojí. Nevím, jestli to víš. Tak to takže jsem neviděla, protože my jsme dřív právě, když jsme hodně jezdívali do Číny a do Šanghaje, tak tam jsme si kupovali taky tam doma v lékárnách, tam byl právě všude ženšen. Ale nevím, jestli to byl ten červený, to byl podle mě nějaký ten normální, klasický. Ale my jsme to vozili přátelům do Prahy, protože všichni, ježi, vy to máte ženšen, tak to nám přivezte z Číny, protože tady to nebylo jako dostupný třeba před 10 lety. Nebylo. No. A teď si představ, že já našla firmu jednu českou tady, která se takhle inspirovala v Koreji, že jo, v Ázii, a udělala si patent právě na ty ženšenové věci a spolupodílí se teď i na té výrobě. Protože zase ty lidi, kteří si tu firmu udělali, řeknu zase za všem hledej příběh, jo. To vždycky začíná od nemoci. Že jo. Paní manželka byla po práškách, taky po zubech, ale ona v tom byla nějak díl, 3 roky brala prášky na zuby, co jí předělávali, a přestala se hýbat, což se, viděla jsem ženy v léčebně, který po práškách měly opravdu nejhorší projevy a trvalo jim to dokonce nejdíl se z toho dostat. Takže dostat se třeba z alkoholu nebo i z jiných jakoby látek je paradoxně snažší než z těch prášků, když to berete dlouhodobě. To jsem opravdu viděla. Takže zkrátka byly takovýhle prášky, no a pak se objevily ženšinový náplasti. Hele, já tady zrovna jednu mám. Jenom jednu poslední, protože my je doma používáme. Používáme je třeba na migrénu a našemu Teodorovi po nich opravdu přestali za asi 2 měsíce. Mohu se podívat? Podívej se na to, je to z hedvábí. A je to napuštěný právě tím ženšenem. A to je jedna takhle náplast a to se lepí přímo na tělo. No teď si představ, ty tu náplast, ona je z hedvábí. No to i zajímavé voní. Ty můžeš i střihat. Jo, je to lehoučký. Takže když je třeba jako něco bolí, nebo potřebuješ něco očistit, třeba nějaký orgán, nebo... Já ti to řeknu. Jak se to používá? Existuje k tomu celá popiska toho vzhledem k orgánům, protože každý ten orgán, někam se to dá dát, jo. Já už jsem to zkoumám to vlastně celý rok a mám to vyzkoušený na všechny. A nevíš, že jsi toho nadšená? Jsem. Já jsem, protože jsme začali s migrénama, což na to ti stačí, že si tu, vlastně si ji rozstříháš a dáš si to třeba na spánky. Určitě nesmí člověk zapomenout pracovat vlastně kolem té páteře. Krční páteř. Větší problém. Tak. Pak jsou věci dýchání, plíce, průdušky. Přišla jsem jednou, jsi mi říkala, jak tě tady bolelo. Přišla jsem jednou z města, myslela jsem, že mám covid, protože mě tady... Nemohla jsem se nadechnout, vydechnout a říkám, tak to je síla, tak teď mám covid, to je konec. Teď jsem si vzpomněla, že to doma... Málem by člověk i zapomněl, že to má doma. Tak jsem po ní opravdu šáhla. Ono to bylo někdy k ránu, kdy mě to chytlo. A já jsem si to tam dala, říkám, to je moje jediná šance. A měla jsem opravdu strach, jakože to mám, jo. Za 2 hodiny jsem se probudila, bylo to pryč. Já říkám, jak je to možný, že ta velká bolest, že se to jako nerozjelo. Takže jsem si potom dolepila ještě za krk, udělala jsem si čaj,
protože já piju třeba... Takže to takhle rychle působí. To bych na to nezapomněla. Tohle je ten čaj, který miluju. Lišejníček islandský. Oh, lišejník islandský, to jsme, myslím, právě minule zmiňovala. Mluvila jsem o něm, že jo? A já už jsem to samozřejmě zapomněla, no, že do té doby. Takže tady ho máte. To je úžasný. No, tak protože to je přírodní antibiotický čaj. A objevila jsem ho taky jednou v nemoci kašlu. Koupí se to normálně teda v bioprodejně? Ano, mají to v bioprodejnách. Grešík. Grešík, já to kupuju v Oregánu třeba, nebo kdekoliv to mají. Jo, už je to docela známá věc. Já to objevila jako pastilky. Byly to původně pastilky, protože oni jsou opravdu na dýchací cesty a na průdušky. A ten čaj, to je přírodní antibiotikum. Přírodní antibiotikum. No. Nebo se takže to doporučuje... když třeba na člověka něco leze, tak si může uvařit lišejník. Ano, přesně. No to je fantastický. No, mě to doléčilo. Takže, přátelé, na podzim lišejník. Lišejník islandský. Já věřím, že to hodně lidí už zná. Teda, jo. No já teda se přiznám, že jsem to neznala. Ne, neznala. Já jsem znala právě takové ty ženšeny a různé takové jako ty jak se říká, super potraviny, jo? Jo, chlorely, tohle na navýšení imunity, ale prostě toho jsem neznala. A přitom to jsem jako... Já jsem to teď promíchala s tím ženšenem, protože víš, jo, člověk to opravdu může kombinovat, jako nemusí jenom jednou cestou a takže to je tady vaše, to vám tady. O, tak děkujeme, díky. Aby jsme se udrželi, protože to je do tohohle období nejlepší. Samozřejmě v létě tolik to člověk nepije. A dokonce i třeba pro kuřáky, když někdo kouří třeba ještě pořád, jako já. Já jsem tabáková, protože já jsem zase objevila, že i v tom tabáku on srovnává myšlenky. A já nekouřím cigarety, ale spíš si balím ten tabák, jo. Takže i třeba pro tohleto, to opravdu čistí, hodně na dobře vyčištění. To čistí. A to já si to vždycky pak zkontroluji u pana léčitele. On říká, máte pravdu, vyčistila jste si to. A bylo to právě díky. A kolik šínku. Se toho může tedy Moni pít? Tady třeba těch šálků denně? No, taky to cítíš. Já jsem třeba pila 2 až 3 šálky, klidně i 3, když je ti jako, když na něco nastupuje a pak si uděláš třeba lehčí variantu. Dá se to zalejvat i několikrát. Jo, že ti to tam zůstane a ještě si to přeleješ. Je to hodně hořká chuť. Ale to mi právě, že potřebuje to je to, co potřebujeme. My máme tolik toho cukru a těch. A ono se to vyrovná. Tak. A to zase s tím se zabývá právě hodně ta čínská medicína, že vlastně vyrovnává ty chutě. Ano. No. To mě taky zajímá právě. No a teď my jsme vlastně, jak jsem odběhla od tohohle, no to krásně voní teda. Jo, škoda, že nemůžete čuchnout, ale to chci říct, že vlastně ono to má v sobě ten ženšen a nejenom to, má to v sobě kapsaicin, abych nezapomněla, možná vlastně bych mohla dodat celou tu recepturu, protože ono to rozvádí i po tom těle, vyživuje toto tělo 24 hodin, jo, ty si to prostě tady nalepíš na ty prsa, nebo jo, na to dýchání, nebo se to dává samozřejmě podél té páteře a na to existuje ta babka, jak to propojit, jo. Zajímavý je, že to funguje vlastně velmi rychle. No na mě to působí tak, že ono to v podstatě možná v tom těle právě vyrovnává nějak ty energie nebo ono dává, dává to do harmonie. Ono ti to dává impuls, aby si se sama léčila. To je to, co to dělá. Tak, mě to hodně připomíná právě i tu biorezonanci, na kterou chodím zase já. Já chodím právě že na takový přístroj, který se jmenuje Bicom. A on právě jako... taky v podstatě jakoby zadá tu informaci tomu tělu, aby se vlastně dalo do té harmonie. Ano, ano. Protože my, když jsme v té harmonii, tak tam ta nemoc být nemůže. Ano, že? Ano, ano, ano. A tohle je ono, to je, bude to mít, dělá to vlastně stejnou práci. A to ten úplně báči. Nejkrásnější příklad byl, to tady položím, když vlastně můj syn Teodor, on na to trpěl, začal puberta a velký migrény. A protože on skáče, parkour, že jo, jump park a tak dále, hodně, hodně fyzicky. Takže my to jako hodně upotřebíme. Ale ty migrošky, ty byly vlastně takový, že on třeba zvracel 2 dny, jako. Měl to těžký, jo. Tak se říká, hele, tak to musíme teda vyzkoušet. Takže jsme udělali přesně tu variantu, že jsme dali za krk a tady jsme to dávali takhle vlastně na ty spánky. Někdy si člověk může lípnout i dopředu, ale není to nejnutnější. Jo, ona to opravdu bere z té hlavy jako takový. Za hodinu se posadil, kdy obvykle teda za hodinu začnete prvé zvracet skýblem, jako se posadil a říká, mami, já dneska nebudu zvracet. Říkám, opravdu? Se mu to srovnal. A ono se mu to nerozjelo, ale samozřejmě byly ještě nějaký příště, a vždycky se to zastavilo v té půlce toho
prostě stačilo málo. Takže já říkám, když mě, jo, těch náplastí tam je 15. Jo. Já vím, že dneska v dnešní době není nic levný, co si koupíš. Hmm. Ale když si veme, že za, já jsem to spočítala, že za 80 korun tě přejde jako migréna, tak jako bych už o tom vůbec nemá smysl uvažovat ani pochybovat. Jako, že, no, přesně. No. No. A pak tady tím největším pokladem nakonec je tato vodička. Mm-hmm. Jo. Je to vodíková voda. Já vím, že vodíkových lahví vydáme hodně teď na internetu. Je jich tam dost. Zrovna doleju. Jenže já vám taky řeknu, v čem je rozdíl. Jo. Vodíková lahev? No mě by vodíková lahev. Možná o tom jako někteří diváci třeba vůbec nikdy neslyšeli, tak když nám jako, já vám to tak ve stručnosti jako ten základ, jak to funguje? Mm. Řeknu. To vlastně v tom základu si to můžeme vyrobit, to chlapi by uměli si vyrobit ve svý dílně. Jo, jak to funguje. Takže pánové, ano. Jo, pro své ceny vánoční dárek. Chápu, jo. Jenže my tady máme takovou membránu a ono je důležité taky, z čeho je dělaná. Hmm. Že to není odfláklý, ale že to je z drahých kovů, že to je z titánu. Takže ono a to vybruje zase právě tady vybrat ano, si na ty drahý kovů. Je to udělaný, ano, z drahého kovu a vlastně ono to nasytí. To zapneš, ona to nasytí tím vodíkem, tu vodu a vydrží to 8-10 hodin. To je to zajímavé, jo? Že některé ty lahve umějí ten vodík vyrobit, ale strašně rychle vyprchá. Mm-hmm. A my si to nezměříme. Kdo si to změří doma? Jo? No, přesně. A taky jsem si všimla, že si někteří půjčují samozřejmě celou tu popisku, protože vědí, že je důležitý ta membrána, na který to stojí. A vlastně si ty popisky půjčujou k těm svým výrobkům, takže já jsem to taky jednou odhalila, protože se mě to na to lidi hodně ptají, proč tahle lahev, proč ne jiná. Takže jsme to zkoumali, víš, která je dobrá, opravdu, že má, to, jak se tomu říká, PEM, a membrána PEM. Dobře, Munčo, a co jsou ty kamínky tam uprostřed, to taky má nějaký význam? Kamínky nejsou úplně nejpodstatnější, když je z toho vyndáme, bude to fungovat taky. Řekněme, že tady mají funkci víc ještě třeba té ozdoby, ale taky jsou čistící. Ale ještě existuje vlastně jedna lahev, která je větší a ta je domácí. Tu nenosíš jako v tašce sebou, tohle je cestovní, ale tu máš vlastně rodinou v kuchyni, může být zapnutá celý den a celý den ti tu vodu vlastně dělá nebo udržuje. Hmm. No teda i chuťově je ta voda výborná. No, řekni, cítíš to? No, cítím. No, protože no, já se k tomu dostala právě tak, že jsem si to ochutnala u kamarádky. Ona mi nic neřekla. To je taková a já jsem říkala, co to je s tou vodou? Lehkost toho jde taková. A cítíš v žaludku, že to je prostě je zvláštní, že já jsem si na tom vytvořila pitný režim konečně. Já jsem dřív se zdráhala pít víc vody, i když jsem jakoby chtěla, ale furt mě něco jako zdržovalo nebo odrazovalo a já říkám, co to je, aha, to je ta kohoutková voda, o který se říká, už není dobrá. Hmm. Už ne, tak to bývala. Cítíš energeticky, nebo aspoň já to teda vnímám, když si napustím vodu z kohoutku, tak prostě, tak nejenom, že tam jde cítit třeba ten chlor, jo, když jako obyčejná, teď opravdu jako nemyslím, když se člověk něčím očistí, ale prostě i ta energie je taková, energie, prostě já se třeba čistím šungitem nebo různýma způsobama, ale prostě někdy se třeba někde dostanu na nějakou akci a teď jako jsem nucena si tam teda natočit vodu z kohoutku a já opět cítím ten vibrační rozdíl, jo, že to je opravdu jako takové, no nedá se to s tímhle srovnat, ale ještě si nám třeba, kdyby si nám ještě mohla říct třeba ty výhody teda toho vodíku, protože jako co si pod tím mám představit? Já ti řeknu, hele, vodík prostě se přišel na to, má nejmenší molekulu, dostane se všude. Co to znamená, že se dostane všude, že má nejmenší molekulu? Dostane se až do mozku. Co všechno se může dostat do mozku? Kolik je takových látek? Není. A to je právě ta výhoda, že dokáže vyčistit mozek a vlastně předcházet těm mozkovým příhodám, včetně toho, že krev, na krev to má významný vliv. My jsme zaznamenali, že jsme vlastně celkem zdraví, pijeme to celý rok, sice si taky chrchneme, zakašleme, ale nerozjela se nám žádná nemoc, žádná chřipka. Jo, když máš pocit, že něco chytíš, napiješ se trošku té vody, bolí ti žaludek nebo něco stíženého, napiješ se té vody. Já to zatím jenom pozoruju, pro Boha. Jo? A koukám na to jako blázen. Ještě si vzpomínám, že zajímavý úkaz je mýho muže, jak začala ten covid, tak taky nervy, jak to bude dál a tak dál. Přeci jenom ten stres nějaký ho provázel a bolel ho žaludek. Jenže protože můj muž zase si tolik nestěžuje, jo, neříká to, tak mi to řekl zpětně, že ho to vlastně bolelo téměř permanentně, každý ráno.
No a tak jsme tu vodu konečně pořídili a on mi říká po třech dnech, že to cítil po třech dnech, že to povolilo. Takže pracuje to velice rychle. Takže ono to... Krev, mozek, celé to tělo. Za půl hodiny vlastně, co si dáš ten pohárek, tak to máš jakoby v celém systému. Jo. No, mě naprosto fascinuje teď právě ty nové technologie, prostě jak se to neustále rozvíjí. Oni možná i ty technologie tady už jako dřív jako byly, ale teď to jde všechno prostě ven. Ať už to jsou tady vodíkové láhve, nebo ať už to jsou tady náplasti, nebo ať už je to bykom, prostě cokoliv. Připomněla. To je taky. To je taky z toho ženšenu, protože to začali používat na doléčování i na vyčištění. Je to červený ženšen, ale je to švýcarská technologie, speciální technologie, na který potom už jsou třeba i paní doktorka o tom mluví na webinářích, kde se člověk třeba můžu potom nasměrovat a říct, jak se k tomu vůbec, aby se o tom člověk něco dozvěděl. Takže kdyby diváci chtěli nějaké bližší informace, můžou se na tebe obrátit, případně kde? Velice ráda. Kde se, jsem na Facebooku. Na Facebooku najděte Monika mě, Foris? Ano, nebo mě i přes Veru můžete kontaktovat. Já se o tom strašně ráda s lidma povídám, protože se pořád něco jako dalšího učím a studuju, takže zdraví probírám jako velice často. Jo? No, mě teďka pořád přichází takové to spojení ve zdravém těle zdravý duch a naopak. Takže pokud my se cítíme dobře psychicky, tak i fyzicky se nám to projeví. A zase naopak, když někdo potřebuje více pracovat s tím tělem, tak i třeba tady přes nějakou vodíkovou láhev, tak se může i vyladit psychicky zase do pohody. A to je teďka na podzim, si myslím, že bude docela třeba. A ještě je takový zlepšováček. Je úžasný, že s tím pracujeme jako s tou živou vodou. Je to opravdu ta živá voda, co známe z těch pohádek. Ono se zjistilo a je faktem, že to má ty hodnoty, co jsou třeba v Lurdech. Jak tam lidi jezdí do lázní. Jenže v těch Lurdech dáš, já nevím, 60 tisíc, tam jedeš na týden a tohle piješ celý rok. Jo. Takže ono ti třeba ta lahev vystačí jako na rok? Ne, že vystačí. Nebo... Ta lahev zatím, protože tady třeba, oni to tady dělají třeba nějakých 6-7 let, A přišlo se na to, že spravovali, že vyměňovali jenom něco u jedné lahve a že se nerozbíjejí, že ty lahve vydržejí. Je to věc vlastně to pozorovat, jak dlouho, ale vydrží to. Navíc třeba tato firma má nějaké záruky, že jo, že to spraví. Jo, to se ty firmy všechny nedělají. Ale je kam zavolat, je kde se zeptat a je kde si co o tom zjistit. A to je to, co teď čemu se i věnuju, kromě uměleckých věcí a kromě toho, že i točím ještě už i jako producentka nebo režisérka vlastně. Takže projekty. Máš z toho mnoho energie. No. Takže, no ale ještě ten zlepšováček jsem chtěla říct, že ono se to dá ještě nakvantovat nějakou modlitbu. Když si tam do té vody něco vložíš, nějakou prostě, když se to dělá po ránu, jo, když staneš, uděláš si ten pohárek, ještě všechno je v klidu a ty si tam dáš tu svoji modlitbu, třeba na ten den, nebo tak je to velice příjemný. Takže je to takový tvůj ranní rituál, že si tam můžeš nakvantovat cokoliv. No a nebo potom tak jako klasicky, to už jako si myslím, že diváci znají, takové to, že si můžeme pod to třeba něco napsat, že nějaké radost nebo ano, cokoliv. A to mě teď poradil můj nejbližší pan léčitel, protože já se pořád snažím přibrat. Teď se mi to moc nepovedlo, protože jak mi dělali ty zuby, tak já byla vlastně měsíc na brčku, jsem papala, až mě to vlastně draplo a měla jsem opravdu velký stres. Říkám, já nemám co schazovat, nemůžu, měla jsem 45 kilo, vás upozorňuju. A říkám, tak to ne. Sice mi tělo jako běhalo, ale já jsem viděla, že už nemůžu, jo. Takže... Takže ti to pomohlo. Takže mi to pomohlo, no. No, to jsou fantastické věci. No, to je hodně myšlenek okolo toho. Člověk prostě pořád neví, kudy to rozvinout. Dá se o tom povídat hodně a kombinovat a mě baví, že my ženský si to umíme jako poslat a ty, víš, ty typy si dát. Ale pozor, my máme i mužské diváky a také jsou to velice moudří vědomí muži, kteří nás velice inspirují kolikrát. A máš, Mon, ještě mi tak jako napadá ještě něco, co by třeba stálo za to říct, co ti třeba pomáhá udržovat se, jako dobrou energii, napojení na zdroj? Jaký tvůj třeba tajný tip? Já už to mám takový jako zaběhlý, že tam moje mysl se musí rozběhnout po ránu jakoby pozitivně dobře. Právě, že nehledá ty špatné věci na tom dni.
Myslím si, že to je hodně podstatný, protože někdy ta mysl, když se zaběhne hned ráno, tak ti to udělá ten celý den. Ano, prvních 30 minut, říká můj mentor, že prvních 30 minut po probuzení ti určuje v podstatě téměř celý den, jak to máš potom nastavené. Takže... A protože my jsme tam jako rodina a máme tam ty chlapce, kteří taky zrovna nemusí mít po ránu dobrou náladu a taky se s tím potýkají, tak to je zase úkol pro mě, abych já vlastně jako na to i správně zareagovala nebo nezareagovala případně. Takže to bych jako doplnila k tomu, že je hodně podstatný, do jakých slov my dáme ty první věty. Protože jsem přesně měla příklad toho, že když jsem ztratila trošku s tím trpělivost, tak jsem to dala do blbý věty. Já už jsem byla to samý. A když jsem zachovala ten svůj klid, měla jsem to pochopení, protože já jsem takový rána mívala taky kdysi a že se s tím někdo potýká, ještě se mu to třeba nedaří, ale zachovám ten svůj klid a dám to do dobrých slov, tak mě to vlastně dokonce nabije ten den. Protože já už jsem nabitá, že jsem něco udělala dobře a už to jede samo dobře. To je zvláštní, ale funguje to. No určitě, no. Musíme ono se to umět pozorovat. Ono se to totiž začne na sebe nabalovat. Nabalovat, okamžitě. Tak, nabalíš jedno, druhý, pak ti zavolá soused, ten ti skopne tohle, koukneš z okna, přiletí ti, skápne voda od souseda z prádla a už to jedno za druhým jede. A to je jak na tu negativní stranu, tak i na tu pozitivní. No jo, na obě strany. Takže hodně pracovat s tou hlavou bych doporučila. Kdo ještě nezačal, stojí to za to. Je to hodně důležitý. Tvoříme si tu realitu. Potvrzuje se to čím dál víc. A teď, jak se transformujeme, dá se ochutnat už tolik té lásky, že když už si jednou v ní vykoupeme, tak to víme, jak víme, to, že to jde. A že jsme v tom všichni. Jsme v tom všichni. Přesně tak. Moje máma, když umírala na tu rakovinu, a to ona měla to obrácený myšlení, kozoroška byla a byla vlastně, by se dalo říct, ateistka, nebo neměla, jo, tuhletu. Ale když umírala a seděla v té nemocnici ten poslední týden a já tam za ní chodila, tak ona mi jednou říká, hele, víš, že ty ženský tady, že jsou všechny propojený. Víš, tyhle ty obědy. Ona už to prostě byla v takovém tom stavu, kde to prostě vidí. A jak mi to říkala, tak jako nic, víš. A jak mi chtěla udělat radost, tak udělala něco úplně obráceně, říká, tak mi rozdělej tamhle tu mandarinku, nebo víš, co tam bylo. Že ona nechtěla jíst a najednou už se přestala tomu bránit a už byla vlastně na té poslední cestě, už se to dalo vidět. No, zajímavý. Takže člověk vlastně, který už je na tom druhém břehu skoro, by se dalo říct, tyhle věci vidí už a přijímá jako normál. On se totiž dostává zpátky do té jednoty. Zrovna právě jsem o tom dneska četla v knize od Oša, protože to je úplně úžasnou knihu. Určitě ji spousta lidí zná, Hořčičné semínko. Ano. To je prostě, to je trošku jako taková, jako, jak to říct, kontroverzní kniha, protože on tam Ošo popisuje nebo vysvětluje se ze svého úhlu pohledu výroky právě Ježíše Krista, které nejsou zahrnuty úplně v oficiální Bibli. Ano. A právě dneska jsem o tom četla. Jo, tady teď, jak se zmínila, můžeš mi to připomnout, teď mi to vypadlo. O té jednotě. A on tam právě popisoval, že když my jsme, nebo když mysl je v oddělenosti, tak je vlastně nemocná. Ale jakmile se dostane do té jednoty, tak je vlastně naprosto zdravá. Jo, že je vlastně pořádku, a není tam žádná překážka. A opravdu jako to doporučuji i divákům. Prostě kniha Hořčičné semínko to prostě člověka úplně léčí, protože tam jsou takové jako prostě, když se rozebírají Ježíšovy výroky, tak prostě je to tak jako má to obrovský přesah a je to léčivé. Úplně prostě jako tam člověk se tam najde v tom ty jako každodenní prostě záležitosti. Ano, jo, ano. Že si ti to jako úplně napojí na to, co třeba aktuálně řešíš a je to opravdu jako velice jako hluboká transformační kniha. A je to jedna z takových těch knih, které s tebou pracují. Že prostě já si třeba ráno medituju, dělám sádhanu a po meditaci si vždycky přečtu kousek té knihy. A potom už jako celý ten den tím kráčím. A prostě učím je to. Učím je to prostě a hned mi to posílá ty lekce, takže to je úplně fantastické. A to je výborný si po takovýmhle rituálu odevřít třeba nějakou tu knížku. To je další taková takový nástroj. Můžeme zjistit i tu naši vyladěnost, nebo co zrovna teda jako máme řešit, že si právě otevřeme tu knížku. Jsou to naše nějaké ty blízké knížky, které nám jako hodně dali. Že to odevřeš na té stránce náhoda. Ale tohle se vždycky ověřilo. Je tam vždycky to poselství, kde ti to oko spočine. Aha, nikdy jsem ještě nezaznamenala, že bych řekla, ne, tohle mi dneska nepatří, nebo
Jo? Aha. Takže jo? I tak se to dá jakoby zkontrolovat. Tak, takhle k nám promlouvá božství, že? Skrze různé prostě znamení, i synchronicity. I takhle. Tak. Ano. Ano. No a Moni, ty ses mi zmiňovala. Jo. Ano. Jo. Co tě napadá? Já chtěla ještě k tomu Ošovi. Mhm. Já jsem si toho Oša taky strašně zamilovala. Právě se mi líbilo, že on měl tak jiný myšlení. A já se jednoho dne dočetla, právě nevím teď, v který té publikaci jeho to bylo. Protože on nepsal knížky jako vyloženě. Mm. Ty jeho knihy byly rozhovory, z přednášek, z rozhovorů. A on tam má takovou kapitolu, ale zase to je formou rozhovoru, kdy povídá, teď se nelekněte, o Hitlerovi. O Hitlerovi a Mahatma Gandhi. A teď srovnává úhel pohledu na danou věc. Všichni víme, kdo byl Hitler, tradá, že jo. A Mahatma Gandhi, že chtěl nezávislost, tohle, jo, a tak dál. Ale on se na to dívá ještě trochu jinak. A mě to jako hodně zaujalo. A tohle mi taky pomohlo. Dívat se ze všech víc, nebo hledat ty úhly. On říká, že třeba, právě zmiňoval, že třeba Hitler. Na jedné straně víme, co všechno dělal špatně a tak dál. Ale zároveň on žil podle svého vlastního přesvědčení a tam on to dělal naprosto perfektně. Jako podle toho svého přesvědčení on neuhnul z té cesty, řekněme. A oproti tomu ten Gandhi třeba se tam vzpomínal historku, kdy Gandhiho manželka někde nechtěla umýt, nechtěla se dostat na tu úroveň a umýt po někom záchod. A on ji za to v podstatě jako odsoudil a syna vydědil dokonce. Jo, že se tam zmiňoval, že udělal přesně takový ty, co bychom si představili, že duchovní člověk neudělá, že někoho zavrhne nebo, jo. Takže tenhle úhel pohledu na takovýho člověka může existovat. No, a máme určitě, jako úhly pohledy jsou různé a třeba jsou lidé, kteří třeba Oša neuznávají nebo mají na něho nějaký kritický pohled. V podstatě mě to je úplně jedno, ať si každý jako myslí, co jako, chce. Jako, že tam měl ty autíčka a tohle, no, a on třeba, si jako různé. Já to chápu. A jako, já to v podstatě ani nemám potřebu nějakým způsobem hodnotit, ale spíš jako mě na té knize třeba fascinují opravdu ty myšlenky, ten jako různý úhel pohledu. Ano, ano. A to neznamená, že třeba se vším souhlasím, ale baví mě právě si rozšířovat to vědomí. Může mít? Přesně tak. A pro mě je to fascinující, protože do té doby, než jsem třeba četla ty jeho jako myšlenky třeba právě na ty Ježíšovy výroky, tak by mě to vůbec nenapadlo, že to takhle jako může to prostě jako, jako se i na, takhle se na to dívat. Jo? Takže pro mě je to fascinující. A já u toho prostě sedím a říkám, tak co ještě přijde, to je fakt jako hodně zajímavé. A opravdu s člověkem pracujem. Takže Osho, máme pár úžasných příkladů, viď? Jako. Zrovna ten Osho, oni mu vyčítají ohledně těch peněz a že se obklopil těma kadilakama. Já myslím, že on učil o rovnováze. Rovnováha. Jo? On na tom závislej nebyl. Jako třeba by byl někdo jiný. Komu to asi vadí, tohle? Jo? No ten, kdo tohle téma řeší. Tak, jo. Takže si to zase můžeme říct tohodle. Já si to taky uvědomuju, jestli mě něco, víš, někde jako... Tak si říkám, tak tam něco řeším. Přesně. Jako víš, já třeba znám spoustu bohatých lidí, kteří prostě jsou jako velmi duchovně bohatí. Ano. Jo? Takhle, že prostě oni sice mají jako bohatství ve hmotě, ale jsou i vnitřně bohatí. To opravdu jako z nich cítíš, jak s tebou komunikují. Pak je to úplně v souladu. Že jo? No, pak určitě. Si to zřejmě vypracovali, zasloužili a mají to právem. Nebo je to odpověď vlastně na tu jejich práci. Taky jsem takový lidi potkala. I takový. Protože je pravda, že zbohatlo hodně lidí, kteří neměli určitý vzdělání. Zkrátka bylo jim dána třeba příležitost a úplně to selhalo, ale to si člověk každý potom musí uvědomit, kde mu chybělo. Jo? A pak jsou lidi, kteří třeba je úžasná knížka Bohatý táta, chudý táta. A tam je to o tom srovnání, že je to o tom myšlení. A to bohatství, to začíná první tady. Přesně a někdo tak. Se to opravdu zaslouží a nemůžem takový lidi odsuzovat jenom proto, že mají peníze. Já to mám třeba nastavené s tou hojností tak, že mám vyzkoušeno ve svém životě, že prostě mě baví dávat, jo? Nebo já nevím, jak to popsat prostě, ale třeba teď nedávno jsme byli někde s kamarádkou v čajovně a teď ona si tam dala nějaký čaj a nějaké jídlo a teď jsme šli platit a jako asi bychom si to normálně zaplatili jako každá zvlášť, ale já jsem nenucítila impuls, že prostě, že to za ní jako mám zaplatit v ten moment.
A vůbec jsem neřešila, jestli je to nějakých 250 korun navíc, nebo co to prostě bude. Ale prostě já jsem cítila vnitřně, že ten impuls musím následovat. Mm-hmm. Byl to takový ten božský impuls, kdy prostě víš, že to máš udělat a ty peníze prostě dáš ven. Protože, a dáš je ráda. A dáš je ráda. Mm-hmm. A neděláš to kvůli tomu, že no tak jako, aby ona si myslela prostě, že se mi teď pozvala, vůbec ne. Není to kalku. Naopak, dáš to prostě jakoby s tou radostí, protože víš, že ty peníze jsou stejně jenom energie a že oni potřebují proudit. Mm-hmm. Jako, oni jsou jako voda a my, když se snažíme zadržet, tak jim se to nelíbí. Oni tam potom prostě, když to hnusně řeknu, hníjou prostě ta energie. Mm-hmm. A prostě oni chtějí proudit. Je to prostě jako vztah. Je to taky prostě vztah s těma penězma. Nebudeme je držet za každou cenu. No a já právě, že mám vyzkoušené v životě, že prostě jakoby čím víc dávám a opravdu s tou, jako, s tou lehkostí a s tou hravostí, tak mě to přichází z různých směrů. Prostě několikanásobně zpátky. Že ten proud furt, jo, viď? Ale jakože ani se nesnažím. Jo, že prostě jako já třeba to mám nastavené tak, že v životě dělám jenom to, co mě baví. A dělám aktivity, které mě baví. Ať je to cokoliv prostě, jo. A teď jsem za to velice vděčná. A pak právě jako vůbec jako třeba neřeším, jako kolik za to mám peněz, nebo co dostanu a tak dále. Mm. Ale říkám si, dělám to, co mě baví, tak je to se mnou v souladu. A pak najednou se podívám na účet a teď tam mám jako tolik peněz a si říkám, že kde se to tady vzalo. Jo, že vlastně, že tam jako... Myslím, o to zároveň nestaráš. Ne, nestarám se o to. A já si právě myslím, že je důležité tam mít jakoby tu lehkost, že když jakoby člověk, ale v jakékoliv oblasti, nejen třeba v oblasti těch peněz, ale třeba i třeba v těch vztazích, že? Jo. Jo, nebo prostě... Každý tlak to potom blokuje. Přesně, ten tlak to blokuje, no. To si řekla naprosto správně. Já jsem zase s těma penězma, já jsem se o to nestarala jako o důležitý a až mě na to upozornili nějaký jako vlastně lidi, že bych se o to mohla trošku jako starat trošku. Víš, že to bylo až moc, víš, moc vyzývaný k tomu. Takže jsem musela taky zapracovat na tom, abych nebyla moc spontánní a víš, já jsem to moc vířila takhle a aby tam trošku tím rozumem, aby rovnováha, aby tam byla ta rovnováha i na tuhle stranu. Říkáš to dobře, jak tam není kalkul, je to čistý, není chyba. Baví mě to takhle tvořit, prostě hrát se s tím, hrát se s tou energií, protože i ten vztah prostě k těm penězům může být takový jako osobitý. Prostě i třeba jako s tou energií komunikovat a... Jako pro někoho to může znít jako prostě velice jako ezotericky, jo, nebo nějak spirituálně, ale prostě všechno jenom energie. A to my, jak se vztahujeme k jakémukoliv prostě předmětu v naší realitě, tak to potom určuje, jak ten předmět se bude chovat, tak jakoby, nebo jak se to bude vracet k nám. A ty vracečky nám ukážou. No. Jo. Takže je dobrý s tím pracovat. Ví to dobrodružního ducha, jako to. To je dobrý, jak rozvíjet. Dobrodružný. Dobrodružný takže duch. družit se s dobrem. Protože vždycky je něco, co tě jakoby na chvíli třeba sejme nebo přesáhne. Ale zase, ten impuls, že ta kreativita, ten nápad, jak z toho ven, nebo jo, mě tohle baví hledat ty originální řešení pro různý situace, nebo už jsem si na to zvykla, že tak nějak to jako je, jo, že to může být. Tak ono totiž vždycky, když třeba v životě nastane nějaký problém, který my třeba nejsme schopni z té mysli vyřešit, tak já to třeba dělám tak, že se opravdu obrátím k tomu vyššímu potenciálu. A někdo tomu říká zdroj, někdo vesmír, někdo božství, někdo tomu říká průvodci naši, jo, většinou to přes ten vyšší já, že prostě jakkoliv. Ale prostě já mám zkušenost, že jakmile se obrátíme jako s tím problémem a řekneme, tak jako já už fakt nevím, prostě pokorně prosím o řešení, prostě prosím, ať se mi ukáže nějaká cesta řešení, tak se najednou otevře 100% potenciál a to řešení tam prostě v tom prostoru vždycky je. A přijde nám to. Ale musíme být taky samozřejmě otevření a neříkat si, ne, to ne, prostě jako... Jasně. Ona ta myšlenka ti přijde, ona ti dá ten impuls, co rozvinou, takže to se taky nemusíme bát, odkud to vylovíme, že jo? Jako, no, jsme vedení neustále, potom samozřejmě asi je také dobré se jako pročišťovat to své vědomí, aby jsme třeba neměli na sobě nějaké přisedlíky, jo, nebo prostě nějaké jako temné entity, které by nás třeba vedly špatným jako směrem, nebo nějakým třeba destruktivním, což i já jsem si právě kolikrát v životě zažila. Já taky jsem si to zažila, to bude energie. Další téma možná, ale opravdu. Tak možná další téma.
mám velmi silný téma, kdy to pozoruješ, ono si to s tebou dělá, co chce, ty říkneš, já vím, že to nejsem já, a dělá toto, děláš nějaký kroky a říkáš, ne, co nejmín kroku, co nejmín rozhodnutí. Hmm. A teď začneš dělat ty opatření, protože víš, že to nejseš ty. No, o tom si můžeme povídat. To zní dobře, protože ano, teď je to docela dost aktuální téma, protože jak se zahušťuje to, ty informace v tom kolektivním vědomí, tak je toho hodně. Tak je toho docela hodně. Ale zároveň je hodně i těch zkušeností lidí, kteří s tím dílujou, takže je dobrý se zase někoho poslechnout. Mm-hmm. Zase lidi si to všechno řeknou. Řekněme si to. Mm-hmm. Jen si to řekněme. Mm-hmm. To mě na tom baví, že si to máme říkat a ne si to tuplat. Mm-hmm. Určitě, no. A ještě jsem zapomněla na jednu věc, když jsme o tom chtěli mluvit. Protože to opravdu hodně souvisí se zdravím. Máme tady ty zvířátka, milujeme je. My jsme měli jedno zvířátko teď, který jsme pohřbili po nějaký době. Mm-hmm. Ale byl to velký léčitel. Agama vousatá. Máme dvě, nebo měli jsme dvě. Kluk a holka. Holka byla starší, asi přežívají i ty kluky. A dostali jsme jí dárkem, teda Teodor náš. Hmm. Dostali tenkrát místo Lego, řekl, tohle je dárek, ne Lego. Řekl, tohle je nejlepší dárek na světě. Já jsem skoro brečela, jsem si uvědomila, dobře, jo, že to je ten skvělý moment, že... Víš, ty, už toho bylo moc, toho Lega, tohohle. Mm-hmm. A takže jsem chtěla ještě zmínit něco vlastně k těm ještěrkám. Mm-hmm. Jsou to úžasní léčitelé, zatím do té doby jsem o tom jenom jako slyšela, ale když našemu Simonovi bylo 5, tak jsme přijeli do Španělska a tam byla taková teta, u který jsme byli, ona je to taky taková čarodějka, a občas nám dával takový zajímavý informace. A jednou jsme tam přijeli a ještě ten den najednou ona vykřikla, tam stál Simon a něco tam. A ona vlastně, vím, jak to bylo naléhavý, víš, říká, to není možný, jo, takhle. Co je, tak jsme se seběhli. Tak pozor, ještěrka, pozor, ona mu sedla na ruku, pozor, to není jen tak, takhle, víš. A já jsem nejdřív nevěděla, jestli se bá, nebo co. Říkám, počkej teda. A ona říká, ne. Ještěrka, když ti přijde na ruku, to není jen tak. Ukaž mi ručičku a teď mu kouká do té ručičky. Říká, je to léčitel, vidím to tam. No taky, že jde tím směrem ten Simon, to je pravda. Mm-hmm. Ale že to byla první taková jakoby návštěva. Oni opravdu nejdou jen tak někomu na ruku. Byla to jeho cesta ke zvířátkům. A kromě toho, že potkal v Indii hada a tak dál, jo, různý zkušenosti, tak vlastně se jednou ocitli u nás doma ty dvě ještěrky a teď tyhle ty mý kluci mě naučili teprve, co to zvířátko je zač, nebo jak se s tím zachází. Když jsem viděla nejen, jak ho krmějí, jak jim dělají vaničku, jak si s nima povídají, takže jsem šla blíž a blíž, až jsem si tu dala taky na tu ruku a upozorňuji vás, jednou to vytáhlo tak velkou bolest ze zad Simonovi našemu, říká, to ani snad není možný. Jo, zaznamenáš to takhle. A pak samozřejmě, když měl Teodor ty ručičky zlomený, tak si tam dával vlastně v obě ty ještěrky a ono mu to opravdu ulevovalo. Hmm. Takže je to úžasný moment, já bych to popsala úplně jednoduše. Ta ještěrka na té ruce, najednou se člověk zastaví a uvědomí si to svoje bytí, takový ani dopředu, ani dozadu, jako kdyby všechen stres, všechny tyhle věci se zastavily. Ty jenom dejcháš a jenom si uvědomuješ, že seš. A v takovém klidu. Zvláštní klid. Ale víš, že to je přes tu ještěrku, že to je nějaký proud a je úplně klidný. Mm-hmm. A vždycky, když už jsem se potom tam si dala na ruku a vyladila se na to, tak už jsem to potom vždycky pocítila od nich. To je zvířátko, který vám nikdy neublíží nějak. Ani to nesmrdí. Ani to je něco úžasného. Jo? Když lidi třeba nevědí, co pěstovat doma a chcete zvířátka, tak jako doporučuji Agamy. Protože ono totiž z té Agamy, možná já jsem teda Agamu nikdy neměla, ale jako tak, když se to teďka tak navnímávám, že z ní jde takový klid, jak ona je taková pomalá, tak ona je právě, že podle mě takový jako na těch jako jiných, ne, že není v betě, že jo, na té normální úrovni, ale že je prostě na těch hlubších rovinách bytí a tam se právě jako nás jakoby ladí taky, že je do toho prostoru. A oni mají hluboký oči. Já jsem zprvu myslela, že ještěrky mají jenom takový to, že s tím vlastně nejde pohnout. Ale pak jsem se párkrát podívala do těch očí, to je hloubka, jako opravdu velká hloubka, jako věky. Mm-hmm. No, takže ještěrka, no... Já to prožívám, teda jako kdyby odešel nějaký jako významný prostě člověk, léčitel. Jo, má to tuhle tu sílu. Je to úplně... Mm.
i ty vzkazy, i ta energie, která zůstává po něm, si myslím, že teprve ještě nám vlastně přicházejí. A stalo se ti někdy třeba jako v přítomnosti tady té ještěrky, že jsi s ním nějak jako komunikovala jako telepaticky? Jo, tohle má hodně Simon. Já to mám, já jsem tenhle ten jako úplně nejsilnější zážitek zažila ne tolik s ještěrkou, tam bylo to léčení, ty hluboký oči, ale s ptákem, s Radskem. Já jsem tohle zažila s Radskem v Indii. Jsem šla ráno k ránu na terasu, ještě všechno spalo, nikdy nikdo. A já jsem si vylezla na terasu jednoho domu, který byl prázdný. A najednou se takhle otočím a přiletěl pták. Ale už jsem cítila jako sílu, jo? Jako, Sednul si na ten kokosák a tam byl můj první a největší zážitek s tím ptákem. Já jsem pochopila, že jsem nějaký spojení. A tam byla ta telepatie. Já jsem byla vlastně překvapená z toho, že mu rozumím. Tím to začalo. Protože jsem se úplně... Já jsem jako kdyby to byl nějaký univerzitní profesor. Jak to, k čemu to přirovnat? Aha. Jo, tahle ta síla. A já mu říkám, bože, ty jsi krásnej. A on mi říká to samý. A jenom vlastně jsme si jako dali to uznání. Jenom to... Jsi krásná bytost. Jenom tohle to tam vlastně proběhlo. A už na to nikdy nezapomenu. Já myslím, že mám jako silový zvířátka, já mám ty ptáky hodně, jo. Protože jsem taky potřebovala, já jsem i Fénix, jo. Podlehčit, jo, podívat se ze zhora, to je to, co mi pomáhá v podstatě ustát všechno. Já když se nechám jakoby zatáhnout hodně dolů, ať jsou to emoce, nebo jo, člověk řeší a můžou to být i ty vlastně starý dramata, tak by to mohlo být hodně těžký. Takže mě pomáhá ta ptačí perspektiva. Jo. Je to úžasný, ale ještěrku má právě ten náš Simon. On má silový zvíře ještěrku. Tak tím se to vysvětluje, že takhle k němu přišla. No. Tak Moni, děkujeme na závěr za krásný příběh. My jsme mohli povídat i dál, vy. Jo, mě už tomu tady vyvstává dalších spousta zase mých jako zkušeností, kdy taky jsem měla takovéhle telepatické setkání s různými zvířaty, protože zvířata opravdu jsou to naši průvodci a léčitelé velcí. Takže ať je země lehká vaší Agamě, léčitelce. A děkujeme za inspiraci. Chceš ještě na závěr ještě něco říct, co by mělo zaznít? Nebo nějaké třeba poselství pro diváky takhle na krásný podzim, který se nám tady blíží? Jestli můžu. Určitě můžeš. Tak zase bych to stočila k tomu tvoření. No, protože tvořte, nic jiného nemáme. Cokoliv vás napadne, nějaký ty nápady, které třeba jste měli v dětství, nebo jo, protože mě většinou se oprášily ty nápady z toho dětství a já jsem... A opravdu měla ten sen dělat si ty svoje věci, protože jsem to v tom obchodě neviděla, to, co jsem neviděla, se říká, tak si to musím udělat já. A dělala jsem si kloboučky, pásky, botičky, aby to bylo jako všechno. Takže jsem si udělala obchůdek, na kterým pracuju, to ještě není hotová úplně věc. A dělám si takovýhle trička z mých obrazů. Takže ty namaluješ obraz. A namaluju obraz, pak to zpracuju. A jsou to příběhy taky, příběhové věci. Dělám to na zakázku, protože každý chce něco buď prožívat, vidět, nebo i ty barvy. Barvy jsou taky jedna z terapií, které se dělají. Ty barvy mají hodně velkou sílu, když se používají. Někdo dělá dietu, pro tlouštíky je zelená, a pro, teda obráceně, pro hubený je zelená, pro tlouštíky červená. Jo, to, takže i takovýhle věci. Takže tvořím, dělám tričička na zakázku, udělala jsem si firmu, kterou jsem nazvala podle jednoho filmu, který mě inspiroval. A to? Se jmenoval Fit About You. Jestli pak víte, co znamená Fit About You anglicky, sluší ti to, nebo sekne ti to. Je to jeden film právě, který byl taky o takovýhle holce, která si splnila sen a udělala si firmu vlastně. Jo. A jmenovalo se to Fit About You, což nejlíp vyjadřuje. Ty si to můžeš totiž zvolit, co ti má slušet. A my na tom zapracujeme spolu. Ty mi dáš téma a pracujeme třeba i s nějakým tvým symbolem. Víš, co všechno můžu zapracovat i do toho obrázku. No to je báječný. Takže když někdo chce originální prostě oděv, tak si může takhle nechat to od tebe navrhnout. Ano, může si mě právě ozvat a všechno probereme. Teď jsem dělala třeba tričku pro pána z jógy, který se šplhal po skalách nebo po horách v Himalájích. A miluje to a
vlastně to je krásná vzpomínka pak. Mm-hmm. Takže já jsem vlastně, já si vždycky domaluju nějaký ty věci nebo nějaký postavičky nebo něco a dám to do, protože ty pozadí já si dělám ze svých obrazů. Mm-hmm. A ty by měly být zářivý, jak se ukázalo, protože zatím ty klienti, co to moji nosej, byli třeba v Bosně a lidi je z toho chtěli slíknout na místě. Říká, pro boha, já to no chci. To se a já mám z toho velkou radost, že to vlastně má, že to splňuje ten účel. Mm-hmm. Že člověku buď v tom dobře, anebo někoho jiného i to potěší. Je, jo. Uh-huh. Něco to dává, jo, nějakou energii. Je to tak. Vyzařuje z toho pozitivní energie. No. Tak děkujeme. Moni, děkujeme ti za sdílení, děkujeme za super tipy ohledně zdraví a zdravého životního stylu. A já děkuju za pozvání, pozdravu a zdravím všechny posluchače a věrné příznaky transformace. Tak, ať se naše příznaky projevují jen v tom nejlepším světle, protože transformace jede neustále. No, jen ať se projevěj, tak. Ale uchopme je. Tak, nenechme uchopme to, je, pořádně. Nesmíme to zakopat pod postel, to je to. Když něco vidíte, nebojte se, protože stejně nikdo jiný tu změnu neudělá. Člověk musí sám sebe donutit. A to je zase to tvoření. Tak. Jo, protože tvoříme si my ten svět. A čím dřív na to přijdeme, tak budeme samostatní. Tak. Tak milí diváci, my vám velice děkujeme ještě jednou za pozornost a pokud se vám video líbilo, tak určitě budeme rádi za like či za sdílení a děkujeme také za vaše komentáře. Přejeme vám, ať se vám daří. Děkujeme. Na zdraví. Tento pořad mohl být natočen díky vaší finanční podpoře. Děkujeme.